On se sem dostal autem. Ahoj, jak jste sem přijeli? Neříkejte, že má Dacia Duster to jediná zvládla. No, no, však zdravá procházka nám neuškodila, že jo, dámy? Aspoň nám co? Pěkně vyhládlo. S vozem Dacia Duster se dostanete všude. Užijte si pohon 4x4, bohatou výbavu, servisní prohlídky a záruku na 5 let. Dacia Duster s klimatizací již od 249 900 korun. Dacia, skupina Renault.